Vážené dámy, vážení pánové, moc nás těší, že máte o náš festival zájem. Děkuji vám za váš čas, který věnujete dnešní tiskové konferenci. A nyní bych ráda přivítala naše milé hosty a postupně jim pak předala slovo, aby vám blíže festival Nezlomní a obětovaní představili a aby vás též stručně seznámili s Muzeem paměti 20. století i jeho dalšími připravovanými akcemi. Vítám mezi námi ředitele Muzea paměti 20. století, pana Jiřího Šestáka. Dobrý den. Jsou zde s námi i dvě velmi milé dámy, a sice paní Hana Kordová-Marvanová a paní Olga Somerová. Dále k vám dnes promluví pánové Petr Blažek, Jan Kalous a naposledy, ale nikoli poslední, pán Matěj Ručaj. V tuto chvíli předávám slovo řediteli Muzea paměti 20. století, panu Jiřímu Šestákovi. Tak děkuji za předání slovo, Teresko, a vítám vás, dámy a pánové, při dnešní tiskové konferenci. Filmová přehlídka Nezlomní a obětovaní je vlastně největší akcí našeho muzea, Muzea paměti 20. století, za jeho dosavadní činnost. A je vlastně jakousi oslavou našich prvních narozenin, protože naše muzeum bylo založeno 17. listopadu loňského roku. Posláním našeho muzea je mimo jiné vracet se k období obou totalit, nacismu a komunismu, a připomínat dramatické a také mnohdy velmi tragické události naší společnosti, ale i jednotlivé osudy občanů České republiky nebo Československa. Pomáhat chceme tak nejen k uchovávání společné paměti, ale zároveň pomáhat pochopit, proč se tyto události staly a v čem byly jejich příčiny, abychom i v současném našem životě mohli se lépe orientovat a mohli lépe rozpoznávat určitý signifikantní znaky, které by přinášely třeba recidivu takových nebezpečí. Jedna z cest této naší snahy, tohoto našeho poslání, je i forma uměleckého zpracování vzpomínek či připomínání těchto událostí a osudů skrze filmový dokument. A proto my jsme se rozhodli připravit a uspořádat tuto filmovou přehlídku. V České republice v současné době obdobný festival historických dokumentárních filmů o 20. století vlastně není. A tak jsme s jistou inspirací obdobného, ale daleko většího festivalu v polské Gdyni připravili tento první ročník. Jak říkala Tereska Jenisová, ve dnech 10. a 12. až 12. listopadu jsme připravili v Bio Oko 21 dokumentárních filmů a jeden film hraný. Je to 18 českých filmů, 3 polské a 1 slovenský. Ten jediný hraný film jsme museli teď v posledních okamžicích změnit titul a místo generála Nila jsme zařadili film Katyň z roku 2007 od slavného polského režiséra Andrzeje Wajdy. Měl to být festival za živé účasti diváků. Velmi jsme se na to těšili. Bohužel epidemie nám stejně tak jako jiným kulturním institucím udělala čáru přes rozpočet a tuto možnost nám odepřela. Nicméně s velkou snahou a úsilím se snažíme připravit vše tak, aby festival přesto, co se kolem nás děje, tak mohli diváci sledovat v reálném čase po streamu. A to od 15.30 v úterý 10. listopadu do cirka 21.00 ve čtvrtek 12. listopadu. Po tyto tři dny bude podle našeho programu, který je připraven a vyvěšen na webových stránkách Muzea paměti 20. století, bude probíhat promítání jednotlivých filmů. Před každým filmem budou diváci moci vidět úvod historika, který připomene kontext, situaci, o které film hovoří. A téměř po každém filmu proběhne debata, ve kterém se obvykle setkáme na 15 až 20 minut s režisérem, abychom se mohli dozvědět důvody vzniku dokumentu a různé souvislosti spjaté s filmovaným příběhem. Na závěr
naší přehlídky, a to si myslím, že je důležité říci, budou také předány dvě ceny, které se jmenují Strážce paměti, a to je cena za činnost usilující o obranu a obhajobu paměti, a cena Tvůrce paměti za celoživotní dílo, které o tyto cíle usiluje. Protože události v naší minulosti, minulého století, nebyly pouze údělem jenom české společnosti, ale byly svázány také velmi s prostorem střední Evropy, tak se chceme snažit, aby příští ročník za rok představil dokumentární filmy i z ostatních zemí tohoto geografického prostoru. A i proto jsme zvolili uvedení tří polských filmů, které jsou jakýmsi vyjádřením tohoto našeho plánu do budoucna. To je asi vše ode mě pro tuto chvíli a případně odpovím vaše dotazy. Děkuji vám. Děkuji panu Šestákovi za představení hlavních myšlenek vzniku festivalu Nezlomní a obětovaní a za základní informace. A nyní prosím o pár slov paní Hanu Kordovou Marvanovou, předsedkyni správní rady Muzea paměti 20. století a též zástupkyni zakladatele Muzea paměti 20. století, členku zastupitelstva a rady hlavního města Prahy. Prosím. Dobrý den, vážení přátelé. Jsem ráda, že mohu také říct pár slov tady nejen jako předsedkyně správní rady Muzea paměti 20. století, ale právě pár slov i za hlavní město Prahu, které se rozhodlo založit toto muzeum. Naše vedení Prahy hned po volbách v roce 2018 se rozhodlo, že chceme jako Praha splatit dluh, který má podle nás celá Česká republika. Když se rozhlédneme v okolních zemích, zejména těch, které zažily totalitu, hrůzy válek, tak všude existují muzea, která připomínají totalitní režimy a tyto hrůzy, tyto události. Bohužel v České republice takové muzeum zřízené buď státem nebo jinou veřejnou entitou neexistuje. Proto tedy jsme se v Praze rozhodli splatit tento dluh, nečekat na kroky vlády, státu, ale založit toto muzeum jako zapsaný ústav hlavního města Prahy. Jsem ráda, že se proto podařilo získat podporu všech zastupitelů hlavního města Prahy. Podpořili to opravdu všichni napříč. A muzeum bylo rozhodnutím zastupitelstva založeno v září loňského roku a symbolicky bylo zapsáno, tedy vzniklo symbolicky zápisem do rejstříku k 17. listopadu 2019, tedy vlastně symbolicky k 30. výročí listopadových událostí z roku 89. Klademe si za cíl, společně jsem ráda, že muzeum se má takto k světu a že teď jsme na začátku, na startu opravdu velké akce festivalu dokumentárních filmů, která by měla založit dlouholetou tradici. Tak jsem ráda, že toto muzeum skutečně bude moci naplnit to, o co nám společně jde, tedy připomínat totalitní režimy 20. století, připomínat jak oběti těchto totalitních režimů, ale také připomínat hrdiny, odpůrce, kteří se statečně proti těmto režimům postavili. Myslím si, že forma připomínky právě prostřednictvím dokumentárních filmů, které se týkají klíčových osobností našich dějin minulého století, že právě tato forma je velmi působivá. Je známo, že umění může lidem nejpůsobivěji zprostředkovávat to, co pro jednotlivé osudy právě totalitní režimy znamenaly. V jednotlivých dokumentárních filmech budete moci sledovat to, jak totalitní režimy a hrůzy války či věznění ovlivnili osudy konkrétních lidí. A
také to, že konkrétní lidé mají vždy možnost se proti zvůli a nespravedlnosti postavit. Pro nás všichni je to velký příklad a já se domnívám, že na tyto osobnosti a na oběti a na ty hrdiny nesmíme zapomínat právě z toho důvodu, aby bylo jasné, že se nemusíme žádné totalitě podřizovat, ale že totalitě můžeme také vzdorovat a můžeme jejímu nástupu zabránit. Věřím, že festival dokumentární, který příští týden proběhne, přestože proběhne formou streamu, tak nalezne své diváky a že skutečně tím založíme obdobnou tradici, jako je třeba v Polsku, kde takovýto festival už existuje celou řadu let. Samozřejmě chystáme i celou řadu dalších věcí a ty budeme zveřejňovat na stránkách Muzea paměti 20. století a tím nejdůležitějším úkolem pro nás jako zastupitele a radu hlavního města Prahy je pomoci otevřít sídlo Muzea paměti 20. století, přičemž jsme rozhodli, že by dočasným sídlem na několik let bylo dům Pážat na Hradčanech a posléze by trvalé sídlo muzea mělo být na Strahově. Máme velké plány a já chci za hlavní město Prahu říct, že uděláme všechno pro to, aby muzeum mělo veškeré podmínky pro své úspěšné fungování, aby právě se podařilo naplnit to, že Praha splácí dluh celé České republiky a je připravena přispět k připomínání právě obětí i odpůrců totalitních režimů minulého století. Děkuji. Paní Kordová Marvanová, děkuji vám za vaše povzbudivá slova. Vážíme si vaší soustavné podpory. Za myšlenkou uspořádat festival dokumentárních filmů o 20. století stojí pan Petr Blažek, historik, člen správní rady muzea a též člověk, který by se dal nazvat s trochou nadsázky duchovním otcem muzea. Prosím, Petře, proč právě tento festival a jakým klíčem jste postupovali při výběru filmu? Tak děkuji za náš přehnaně milá slova na úvod. Ten filmový festival, který začne za několik dnů, byl vymyšlen v podstatě hnedka na začátku založení toho festivalu, když jsme společně s dalšími lidmi, kteří stáli u jeho počátku, přemýšleli, co by muzeum mělo dělat. My jsme nechtěli budovat pouze jenom kamennou instituci, samozřejmě vybudovat expozici, mít své sídlo je naprosto klíčové, ale vedle toho by to mělo být zároveň muzeum moderní, které využívá také reflektuje nástroje 20. a 21. století, mezi které patří samozřejmě film. Filmová přehlídka věnovaná filmům, které reflektují právě to 20. století, které má být hlavním vlastně obdobím, které má muzeum připomínat, bylo v podstatě inspirováno především polskou přehlídkou dokumentárních filmů. Já tam jezdím do té Gdyně, kde ten filmový festival funguje po většinu času tady té přehlídky už řadu let, byl jsem tam tuším asi 7krát nebo 6krát. Je to filmový festival, který začínal jako velmi malý festival, kde bylo pouze několik desítek filmů. Dneska těch filmů je více než 100. Je to zároveň velká přehlídka, která zahrnuje například různé soutěže, kterých se účastní nejenom dospělí tvůrci, renomovaní autoři nebo začínající autoři, ale také třeba děti ze škol, které vyrábí filmy o svých sousedech, které znají v rámci třeba školní výuky. Je to zároveň přehlídka, která je doprovázená velkou řadou nejrůznějších doprovodných akcí, včetně koncertů. Mají o tuto přehlídku zájem média, značná část těch úvodních a závěrečných ceremoniálů přenáší nebo v záznamu vysílá polská státní televize. Je to zároveň přehlídka, které se účastní vlastně nejvyšší představitelé také polského státu. Teď naposled tam byl ministr kultury
festival navštívil polský prezident a tak dál. A z takového malého festivalu, který vyrostl ze spodu, se podařilo zakladateli toho festivalu, což je především tady polský režisér Arkadiusz Golembieski, vybudovat skutečně velmi zásadní přehlídku. Jejich součástí vedle jiného jsou také pracovní setkání, na kterých se schání peníze pro projekty, takže se tam dá, nebo opakovaně se stalo, že na té přehlídce se potkávali lidé teprve s projekty a na základě těch úspěšných návrhů potom vznikaly filmy, které o 2-3 roky na té přehlídce byly vysílány. Velmi často se snaží polští organizátoři zvát tvůrce z České republiky, ze Slovenska, z Maďarska i z ostatních států té širší střední Evropy a vždycky se ptali, který festival v České republice by mohl být partnerem. A já jsem je odkazoval buď na Jihlavský festival dokumentárních filmů nebo na festival, který pořádá Člověk v tísni, jeden svět na školách. Ovšem to jsou festivaly, které jsou mimořádné, obrovské, ale primárně samozřejmě jsou zaměřené a čím dál tím více, bych řekl, v posledních letech spíše na filmy, které reflektují současnost. Méně tam je těch historických filmů, takže nakonec v podstatě jsem velmi uvítal, když vzniklo Muzeum paměti 20. století, že ten festival se teda vytvoří jako speciální tady přímo a bude také partnerem pro toho polského nebo pro polský vzor. Nutno říct, že my bychom rádi následovali ten polský vzor, tak jak říkal pan ředitel Šesták, také v tom, že by to měl být festival mezinárodní, středoevropský. Je to první ročník, začínáme i díky podmínkám, ve kterých teďka všichni žijeme. Samozřejmě není úplně naplněn tak, jak bychom si představovali, ale přesto si myslím, že se podařilo do té přehlídky zařadit celou řadu velmi zajímavých filmů. Ty reflektují především dějiny 20. století prismatem konkrétních historických příběhů. Najdete tam příběhy, které jsou velmi známé, jsou to příběhy třeba bratrů Mašínových nebo Jana Palacha, ale najdete tam také filmy, které reflektují kolektivní zkušenost na základě výpovědí konkrétních pamětníků. Jsou to filmy, které se týkají například transportu do Polska, které v rámci svého velkého cyklu dokumentárního v minulosti připravil Lukáš Přibyl. Není to přehlídka zatím soutěžní, ale příští rok bychom rádi, aby součástí toho festivalu byla tady ta soutěžní část. A rádi bychom také samozřejmě udělali řadu doprovodných programů. Doufejme, že už budeme moci se setkat v lepších podmínkách. Tak velmi děkuji Praze jako hlavnímu městu, že podpořilo vznik muzea i tento festival. Děkuji paní radní Haně Marvanové, která muzeum skutečně velmi podporuje a bez níž si myslím, že bychom měli, pokud vůbec by to muzeum existovalo, nepoměrně menší možnosti a prostředky, takže doufejme, že se sejdeme v příští rok v lepších podmínkách a doufejme tedy, že ten letošní program, byť tedy jenom online, se podaří realizovat bez nějakých větších problémů. Takže děkuji, že jste přišli na tiskovou konferenci, pokud by vás zajímaly informace o konkrétních filmech, máte k dispozici program, bude spuštěna také před festivalem webová stránka, která bude věnovaná festivalu, která se jmenuje podle názvu. Na závěr bych chtěl říct něco k tomu názvu, ten je také inspirován tím polským festivalem. To nezlomní a obětovaní je vlastně část toho názvu, toho polského festivalu. Chceme vlastně tady tím názvem ukázat, že nás skutečně zajímají konkrétní lidi v tom 20. století a jejich příběhy, to je to, co chceme zprostředkovat, takže i ten název by se měl objevovat potom v následujících letech a bude platit tady dál. Děkuju za slovo.
Děkuji Petru Blaškovi, který se na programové skladbě festivalu podílel spolu s paní Olgou Somerovou. Tuto dámu, myslím, není třeba dlouze představovat. Paní režisérka bude mít na festivalu uvedené své dva filmy, na které nás nyní má příležitost pozvat. Ale já bych se jí ještě dovolila zeptat, proč je festival s takovýmto tématem důležitý a jaká může být do budoucna jeho role. Dobrý den. Tak já bych chtěla ještě říct, že jsem velmi potěšená tím, že vzniklo Muzeum paměti 20. století. Já když jsem byla před 3 lety v Lotyšsku a v Litvě a v Estonsku a navštívila jsem tam tato muzea, tak jsem si říkala, jak to, že není nic v Čechách. Takže jsem ráda, že po 30 letech konečně k tomu došlo. Co se týče dokumentárních filmů o totalitních režimech 20. století, já jsem se tomu věnovala naprosto vášnivě, jako mnoho a mnoho let. Natočila jsem skoro 30 filmů na to téma a to z toho důvodu, že zaprvé, jak si já od dětství trpím tím, že existuje nespravedlnost a ta bude a byla a je. A tak jsem se snažila těmi filmy nejenom jak si ukázat do minulosti, ale zároveň jsem chtěla, aby to byl vzkaz do budoucnosti, hlavně pro mladé lidi, kteří ty léta nezažili. Já jsem točila vlastně o židovských ženách, které byly v odboji a v koncentračních táborech a potom o vězních 50. let, potom o chartistech a tak dále. Já jsem prostě vlastně nešla podle toho, co mě zrovna v té chvíli zajímalo a chtěla jsem těmi filmy a tím autentickým svědectvím lidí, kteří byli buď odbojáři anebo oběťmi toho režimu, dát na vědomí, že demokracie je strašně chatrná a totalita je nezmar, který prostě nás může kdykoliv zase zasáhnout a to vidíme i u nás, v naší politice, to vidíme ve všech postkomunistických zemích, co se tam děje, to vidíme dokonce dneska i v Americe, když Trump má taková jaksi nedemokratická prohlášení, takže já se toho velmi obávám a teďka mi jde o ty mladé lidi, kteří vlastně tu dobu nezažili. A já jsem měla třeba několik filmů na festivalu Jeden svět na školách a když jsem přišla do té školy a promítaly se ty filmy těm devítkám nebo těm středoškolákům, tak po skončení toho filmu ty děti byly prostě jako plakaly málem, koukaly na to a nikdy v životě se o tom nedozvěděli od svých rodičů nebo dokonce od svých učitelů, takže jsem byla velmi vděčná jednomu světu na školách, že vlastně tím začal. A myslím si, že dokumentární film je vlastně nejlepší způsob toho, abychom se dozvěděli něco o historii 20. století. Já mám tady na té přehlídce 3 filmy. Jeden je film 7 světel, kdy jsem ještě zastihla ženy, židovky, které byly v koncentračních táborech a odboji. Tam mám film z takové jako série, kterou vymyslel Jan Štern, Ztracená duše národa o ztrátě tradice, to znamená o persekuci selských rodů a potom film o Janu Palachovi, který jsme dělali spolu s Petrem Blaškem při teď stavbě nového muzea Jana Palacha ve Všetatech. Takže jsem ráda, že ten festival je. Jsem vděčná Petrovi a Blaškovi a Jiřímu Šestákovi a Ance Marvanové, že vlastně tohle to všechno se dalo do pohybu a hrozně bych si přála, aby ta mladá generace skutečně pochopila, co je demokracie a co tu demokracii zabíjí. Tak to byla paní Olga Somerová, děkujeme. A na řadu přichází pan Jan Kalous, zástupce ředitele Muzea paměti 20. století, vedoucí oddělení historického vzdělávání, historik, a ten vás seznámí s dalšími projekty muzea. Já bych vás
bych rád pozdravil a chtěl přiblížit alespoň takové tři nejbližší akce Muzea paměti 20. století. Letos všem, tak jak to je teďka bohužel pravidlem, jsme museli buď přesunovat nebo pojmout trochu jinak, o tom vlastně už mluvil Jiří Šesták v úvodu. Takže vedle tehdejších dokumentárních filmů, o které se dnes bavíme především, tak se měla skutečně tam měla tomu festivalu předcházet konference paměťových institucí, kterou jsme bohužel vzhledem k situaci nejenom v České republice, ale v Evropě jako celku museli posunout do začátku příštího roku. Chceme, aby muzeum mělo nejenom ten český a slovenský rozměr, ale aby participovalo a spolupracovalo s paměťovými a muzejními institucemi v Evropě s jistým přesahem, samozřejmě třeba i do amerického prostředí, případně do těch dalších podobných institucí. Konference se měla tedy konat 9. listopadu. Měli jsme už připravený program, měli jsme již tedy všechno v podstatě zjištěné. Měli jsme i velmi, myslím, solidní a slušné partnery v Národním muzeu a v Evropské platformě, nebo v platformě Evropské paměti a svědomí. A s nimi tedy budeme usilovně pracovat na tom, aby akce mohla proběhnout, doufáme, za příznivějších okolností na začátku příštího roku. Potom kolem 17. listopadu je velice významné si připomínat události spojené právě s povahou totalitních režimů, tak jako to mluvila Olga Sommerová přede mnou, o tom nebezpečí, o tom, jaké je velmi aktuální, se zabývat věcmi, které sebou tyto režimy přinášely a jakým způsobem mohou být nebezpečné i pro tu demokracii v dnešní podobě, v dnešní situaci. 16. listopadu jsme chtěli v Domě Pážat otevřít výstavu pro veřejnost, výstavu o revolucích roku 1989. Bohužel tady ty podmínky to neumožňují, ale pokusíme se tuto výstavu přiblížit alespoň opět online způsobem. A konečně poslední akce, kterou bych rád anoncoval a představil, je vydání knihy Lennonova zeď v Praze, která by měla být na začátku prosince, měla být ní opět být tím způsobem připravený doprovodný program a jsme rádi, že autoři Petr Blažek, Filip Pospíšil a Roman Laube byli tak laskaví a rozhodli se druhé upravené, zcela přepracované a doplněné vydání této publikace vydat v Muzeu paměti 20. století. Tolik je za mě. Děkuji. Děkuji Janu Kalousovi za informaci o akcích, které se zatím bohužel nemohly uskutečnit, i za pozvánku na akce, které proběhnou v nejbližší době po konání festivalu. Posledním dnešním hostem je pan Maciej Ručaj, ředitel Polského institutu v Praze, kterému tímto velmi děkujeme za poskytnuté partnerství, a to nejen v rámci filmového festivalu. Díky panu Ručajovi a Polskému institutu jsme mohli navštívit významné paměťové instituce v Polsku a též navázat spolupráci s již zmiňovaným festivalem historických dokumentárních filmů Nepokorni, nezlomně vykleči v polské Gdyni, ale o tom i dalším již sám pan Maciej Ručaj. Prosím, máte slovo. Dobrý den, děkuji za pozvání. Proč jsem zde a proč Polsko na tom letošním festivalu, na tom prvním ročníku filmového festivalu Nezlomně obětování? V Polsku za posledních 20 let vznikla opravdu celá řada nových muzejních institucí věnovaných, řekněme, moderním dějinám, které nevznikly proto, aby se u nich kladly věnce, ale proto, aby vyprávěli o dějinách co nejmodernějším způsobem a tu vzpomínku na minulost udržovali živou.
A dalo by se říci, že se jim to do velké míry daří, když se podíváte na populární, teda alespoň populární do té doby, kdy šlo cestovat, portál TripAdvisor, tak tam ve Varšavě mezi 5 hlavními turistickými atrakcemi najdete Muzeum dějin polských Židů a Muzeum varšavského povstání. Takže vznik Muzeum paměti 20. století v Praze jsme přivítali s velkou radostí jakožto potenciálního partnera pro tyto polské instituce a samozřejmě držíme palce, aby se také zařadilo mezi 5 hlavních polských pražských atrakcí hned po Pražském hradu. Samozřejmě účast na tom festivalu je pochopitelná s ohledem na to, že ve střední Evropě nás spojuje určitá sdílená zkušenost života v kontaktu se dvěmi totalitními režimy, nejdříve tím německým nacismem a potom sovětským komunismem. Tato zkušenost nebo srovnání této zkušenosti nás může různým způsobem inspirovat. Proto jsem rád, že v tom výběru filmu je snímek Hřbitov Povolský oddělení W, který vypráví o hrobech, masových hrobech obětí stalinismu v Polsku, které se nachází na Varšavském hřbitově a který může být takovou paralelou a inspirací pro všechny, kterým je blízký osud Ďáblického hřbitova v Praze. Myslím, že ty příběhy jsou velmi, v něčem velmi podobné a doufejme, že budou mít stejné řešení. Stejně tak ty naše dějiny se v mnoha ohledech ve 20. století protínají, proto jsme tam zařadili film Slyšte můj křik o Ryszardu Šivcovi, který je takovým předobrazem Jana Palacha a jehož hrůzný nebo jehož čin, hrdinský, statečný čin sebeupálení byl motivovan právě invazi v srpnu 68 a byl odpovědí toho polského vlastence na invazi do Československa. A tedy snažili jsme se nějakým způsobem tu společnou zkušenost zvýraznit, i protože v letošním roce vlastně si připomínáme 40 let od vzniku hnutí Solidarita, které je samozřejmě hnutím polským, nicméně je takovým společným dědictvím střední Evropy a ovlivnilo dění v celé střední Evropě. Takže bylo pro nás přirozené, že chceme tu polskou, ale i společnou středoevropskou zkušenost tady v Praze vyprávět. Já se možná zmíním ještě o třetím polským filmu, to znamená o filmu Pasy Paragvaje. Zaprvé proto, že je to vlastně takový viditelný důkaz té spolupráce s festivalem v Gdyni, protože je to dokumentární snímek, který vyhrál tu loňskou edici festivalu. Za druhé proto, že ukazuje i, jak velký smysl má stále se zabývat dějinami 20. století. Často se setkáváme s takovým přístupem, tohle už všechno známe, slyšeli jsme to 1000krát, proč se k tomu znova a znova vracet. Tak ten příběh Pasy Paragvaje vypráví o něčem, co bylo absolutně neznámé. Příběh o zapojení skupiny polských diplomatů ve Švýcarsku, na velvyslanectví Polska ve Švýcarsku, k velké skupině, která se snažila zachránit židy z německých gett během druhé světové války. A to je příběh, který v podstatě byl objeven během posledních 5 let a odvyprávěn poprvé skrze tento dokumentární film. Takže ukazuje právě to, že máme stále co objevovat, máme stále co zkoumat a naopak jsme těmto lidem, těmto hrdinům toto vyprávění a tuto naši snahu tak nějak dlužní. Děkuji. Děkuji panu Matěji Ručajovi, našemu poslednímu mluvčímu. A teď tedy nastává prostor pro vaše dotazy. Já si ještě dovolím zopakovat, jakým způsobem můžete své dotazy klást do našeho chatu, který je vlastně k dispozici v pravé straně obrazovky na Zoomu. Stačí napsat slovo dotaz a já vás budu vyvolávat v pořadí, v jakém prostřednictvím chatu tyto dotazy podáte. Kolega Krištof Kodl vám bude dávat postupně slovo. Děkuji vám. Já se podívám do chatu a
Aktuálně tam žádné dotazy nevidím. Jediný, kdo během tiskové konference podal dotaz, byl pan Petr Janiš z Práva, ale tento dotaz byl již během tiskové konference zodpovězen. Teď vidím, že položila dotaz... Omlouvám se, že do toho skáču. Paní Kristýna Čtvrtlíková, takže prosím, Krištofe. Dobrý den, Kristýna Čtvrtlíková. Já bych se chtěla zeptat, jestli bude festival streamován na webu muzea nebo skrze nějakou streamovací službu, jako je třeba Da Films nebo podobně. A druhá otázka je, kdy se plánuje otevření muzea 20. století. Děkuju. Děkuji vám za váš dotaz a poprosím pana ředitele Šestáka o jeho zodpovězení. Děkuji za dotaz. Tak bude možnost se připojit na streamování přes naše webové stránky, které když si otevřete, ať už pod webovými stránkami Muzeum paměti 20. století, anebo webové stránky přímo na festival podle názvu Nezlomní obětování, tak tam budete mít možnost skrz odkaz se přihlásit. A co se týče otevření muzea, muzeum existuje díky velkému úsilí především paní předsedkyně správní rady Hany Marvanové, ale dalších členů správní rady se podařilo získat dům Pážat do pronájmu a v nejbližších letech budeme tam. Samozřejmě ta budova není připravena k těm expozičním účelům, takže vzniká přípravy na projekt, které jdou ruku v ruce s přípravami na tu expoziční část a byli bychom samozřejmě rádi, kdyby jsme to zvládli do roku a půl, do dvou let to vše otevřít. Bude samozřejmě záležet na všech těch schvalovacích procesech, protože ta budova stojí v exponovaném historickém prostoru a sama o sobě je historickou budovou, takže nejsme tam prostě svobodnými pány toho prostoru, budeme muset respektovat řadu souvislostí, který ten prostor sebou nese, ale i samotná příprava té expozice, to hledání témat, diskuze o tom a celý ten proces není otázka měsíců. Právě když jsme byli na návštěvě v polských muzeích, tak jsme viděli, jak je to složitý proces a musíme se připravit jak na usilovnou práci, tak i na trpělivost. Já bych ráda doplnila ředitele Jiřího Šestáka, jestli mohu. Ano, paní Kordová Marvanová. No, jak jsem uváděla, rada nastoupila na podzim v roce 2018 a máme čtyřleté volební období. Mou ambicí v každém případě je, aby expozice v domě Pážat v té omezené podobě, samozřejmě to nebude plnohodnotné muzeum, jako je třeba Muzeum varšavského povstání, protože ty prostory domu Pážat neumožňují takovou velkou expozici nebo jako dům polských židů ve Varšavě. Nicméně v té omezené podobě v domě Pážat do konce našeho volebního období, což je vlastně za dva roky, tak všichni máme ambici, aby bylo otevřeno. A to říkám nejen za sebe osobně, ale možná bych ráda tady zdůraznila třeba, že i za předsedu našeho klubu zastupitelského Spojených sil pro Prahu Jiřího Pospíšila i další členům správní rady a dozorčí rady. Jak jsem uváděla, vznik muzea a jeho činnost má v tuto chvíli podporu celého zastupitelstva. My tedy budeme v tuto chvíli nápomocni tomu, aby co nejrychleji proběhly potřebné stavební úpravy, které jsou nutné pro vytvoření expozice a zároveň muzeum a správní rada, čili nejen samotné muzeum, ale i správní rada bude se aktivně zapojovat do toho procesu přípravy výstavy. Myslím si, že by bylo vhodné, aby v tom směru proběhla nějaká soutěž, ale aby do dvou let skutečně to muzeum bylo otevřeno. A v tuto chvíli pan náměstek Hlaváček, člen rady hlavního města Prahy, připravuje
pracovní komisi, která by měla řešit rekonstrukci Strahova. Dohodli jsme se v rámci rady, že právě Strahov i na základě doporučení IPRu by byl vhodným místem, kde by mohly být umístěny jak paměťové instituce, tedy Muzeum paměti 20. století, ale v jiné části Strahova také třeba Post Bellum. A zároveň by na Strahově mohly být jiné kulturní expozice. Zkrátka Strahov by se mohl do budoucna stát po rekonstrukci místem, kde by se mohla snoubit současnost s minulostí a který by měl být, doufám, místem, který bude tak hojně navštěvován, jak o tom mluvil Maciej Ručaj, pokud jde o ta významná polská muzea. Tam samozřejmě tento plán je otázka několika let, ale chceme zase v tomto našem funkčním období nastartovat ten proces tak, aby skutečně třeba v tom příštím volebním období ke konci už byla možná expozice v nějaké podobě i na Strahově. Děkuji za vyčerpávající informace. Nevidím nikoho z novinářů v tuto chvíli s dotazem, ale hlásil se o slovo pan Petr Blažek a též Krištof Kodl měl nějakou technickou poznámku, tak prosím, pánové. Moje bude kratší, jenom ještě doplním k dotazu na platformu to, že budeme vysílat ve spolupráci s kinem Oko na platformě Moje kino live. Já jsem chtěl jenom doplnit pana Honzu Kalouse k těm akcím, které se týkají 17. listopadu. Já jsem se díval na ten dotaz pana Petra Janiše zpráva. Budou tam dvě výstavy, které skutečně budou instalovány, ale budeme je tedy moci zprostředkovat pouze online, respektive pomocí komentované prohlídky, která bude natáčena, bude tedy potom odvysílána. Jedna ta výstava se týká skutečně událostí konce 80. let nebo přelomu 80. 90. let v sovětském bloku. Je to výstava, která byla vystavena v Evropském parlamentu a teď bude vystavena tady v Praze, přesně po roce. Druhá výstava je výstava, kterou připravil vedle jiného polský institut a Maciej Ručaj by asi mohl představit lépe. Děkuji Petru Blažkovi. Zeptám se Maciej Ručaje, jestli chce představit polskou část výstavy, která se bude konat v domě Pážat. Ano, ta výstava navazuje na jedno výročí, které už jsem zmínil, to znamená 40 let Solidarity, ale i na druhé, které jsem nezmiňoval, to znamená z té výročí narození Jana Pavla II. Jde o to, že polský papež Karol Wojtyła, později Jan Pavel II, byl i osobností, která přispěla výrazným způsobem k osvobození, k té cestě ke svobodě celého našeho regionu, nejenom Polska, jak to je v polském mínění přirozené, ale měl svoji roli v dějinách Československa a Maďarska. Proto jsme se rozhodli připomenout nejen jeho, ale i další významné postavy církve doby nesvobody, které byly ve svých jednotlivých zemích, řekněme, symboly odporu, svobody, symboly právě toho nezlomné svobody v dobách komunismu, ať už to byl kardinál Josef Beran v Česku nebo v Maďarsku Josef Vincenty, či například slovenský Jan Chryzostom Korec. Takže je to výstava, která se věnuje dějinám církve v dobách komunismu v zemích dnešní Vyšehradské čtyřky s důrazem na postavu Jana Pavla II. Jako takového spojujícího symbolu té poslední etapy cesty ke svobodě. Děkuji. Děkuji Maciej Ručajovi. A v tuto chvíli nevidím žádné další dotazy ani žádné další hosty, kteří by se hlásili do diskuze. Já, než se s vámi rozloučím, tak ještě naposledy připomenu, že pakliže
máte nebo budete mít nějaké další dotazy a budete chtít individuálně položit některému z našich dnešních hostů, tak na našem chatu najdete veškeré kontakty. Já se s vámi, vážení a milí zástupci novinářské obce a vážení a milí hosté, tuto chvíli rozloučím. Děkuji vám za příjemně strávený čas s festivalem Nezlomní a obětovaní. Těším se, že budete jeho diváky. Přeji vám pokojné dny a hlavně pevné zdraví. A úplně nakonec předávám slovo řediteli Muzea paměti 20. století panu Jiřímu Šestákovi. Děkuji za předání slova. Já bych na samotný závěr bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří se na přípravě tohoto festivalu podílejí, protože pro nás je to nejenom první ročník festivalu. Řada z nás nemá tu zkušenost s pořádáním filmových festivalů nebo filmových přehlídek a vůbec nikdo nemá zkušenost s tou situací, která nastala. A za tím výsledkem je práce mnoha lidí, kteří teď nejsou přítomni, jsou v jakémsi zázemí našeho muzea této přehlídky a těm patří velký dík, protože by bez jejich velké pomoci a skutečně velkého úsilí by se nám nepodařilo zmoci řadu překážek, které nám tato doba přinesla. Chtěl bych poděkovat Polskému institutu, který nám velmi pomohl při zajišťování polských filmů a svojí spoluprací. Chtěl bych poděkovat panu předsedovi Senátu, panu Miloši Vytrčilovi za jeho záštitu, které si velmi vážíme. Chtěl bych poděkovat České televizi, která nám pomohla s tím zajištěním vybraných filmů a velmi, velmi intenzivně s náma v těch přípravách spolupracovala, nebo její zástupci. A potom především bych chtěl poděkovat magistrátu hlavního města Prahy za to, že vůbec toto dílo, tuto akci můžeme připravit, že ji můžeme prezentovat, protože, jak už bylo několikrát řečeno, bez té jednoty a jednotného úsilí při vzniku našeho muzea by nebyla ani tato přehlídka, ani toto muzeum. A za všechny, kteří se na tom podílejí, za hlavní město Prahy, tak bych chtěl poděkovat samozřejmě paní předsedkyni správní rady, paní Haně Marvanové, protože ona se svojí intenzivní silou, úsilím a dá se říct až posedlostí prorazila řadu překážek, které by možná byly pro Muzeum paměti 20. století osudové. Takže všem vám děkuju a budu se těšit, že se uvidíme nejenom na této filmové přehlídce, ale i na těch akcích, které jsme prezentovali, anebo které jsme neprezentovali, ale které budou v příštím roce následovat. Děkuji vám a přeji vám hezký den.